John vysvětloval principy, jak pomoct dospělému, kterému nepomohli, když byl dítě. John was explaining the principles of how to help an adult who wasn't helped while child. A v téhleté části vás seznámíme, trošku z rychlíku, ale trošku seznámíme, s jedním terapeutickým systémem, který se vlastně velmi specificky zabývá vývojovými tématy. And in this session, we will have a quick look at a specific therapeutic method that deals with developmental topics. A smyslem té ukázky není, že bychom zvládli to celé projít a podobně, spíš ukázat, jaké různé možnosti terapeutické systémy hledají, aby překonali tu bariéru traumatu a stresu a dokázali pomoct na tom místě, kde vlastně ten problém začal. A to je v tom dětství. The purpose of the exercise is not really to give you a thorough overview, but just to give you an idea of how therapeutic methods work, to bridge the problem and to go to the core of it, which is sometimes in childhood. A já vám dám teďka v malinkém nepatrném cvičení ochutnat. And we'll have a small tasting in a short exercise. Je to jako když opravdu vám někde dají takový ten malinký kousíček toho koláče, který si pak případně můžete pořídit celý, ale nám jde hlavně o to, abyste měli ochutnávku. And it's a tasting the size of the tiny piece of cake that you usually get on tastings. You can have the full cake if you want to later on, but now it's just to give you an idea. Nechám na vás, jak moc to cvičení uděláte. Je to kratonký malý cvičení, vy si sami vyberte, jak moc do něj vložíte. It's up to you how you're going to do the exercise and how much effort you will put in it. It's a short one. A kdyby chtěl někdo jenom tak pozorovat, tak taky může. And if someone just wants to pose, they can do so. Tak zkuste si vzpomenout, když jste chodili do základní školy. Try to remember when you were in primary school. A pravděpodobně usuzuju, že se v té základní škole stala nějaká situace, která byla nepříjemná. And I assume everyone had a situation in primary school which was not pleasant. V zásadě myslím, že jsme všichni ve škole zažili něco nepříjemného. In principle, I think all of us experienced something unpleasant during school. A poprosím vás, abyste tu vzpomínku tak trochu otevřeli a uvědomili si, co to tam v té škole bylo, co se to vlastně stalo. I'll ask you to open that memory a bit to realize what actually happened at school at that time. Kdo byl u toho? Who was present? V čem byl problém? Where the problem was? Možná ještě teď začínáte cítit úzkost nebo nějaký pocit agrese, protože to ještě nikdy nebylo dořešené. Even now you may feel anxiety or aggression because it has never been fully resolved. Byl tam nějaký učitel, který se choval nespravedlivě. Maybe there was a teacher who was unjust. A nebo vám třeba ublížil spolužák a nebyl tam žádný učitel, který by vám pomohl. Or maybe your classmate hurt you and there was no teacher to help you. A teď zkusíme takový malý experiment. And now we'll try a small experiment. Děláme takovej revers. We'll do a reverse. Zkuste si představit, že do té situace vchází úplně nový, úžasný, dokonalý, ideální učitel. Try to imagine that a completely new, perfect teacher is coming into the situation. A udělá přesně to, co bylo potřeba. And he'll do exactly what was necessary. Aby se situace zvládla, abyste byli zase v klidu. To manage the situation and for you to be in control again, in calm again. A aby to bylo spravedlivý. And that is just. Popuste úzdu své fantazie, je to prostě dokonalý učitel. Let your fantasy go, it's simply a perfect teacher. A udělá přesně, co bylo třeba.
And he'll do exactly what was necessary. A představte si to. Imagine that. Jaký by to bylo? What was it like? Vidím spoustu úsměvů I can see a lot of smiles na vašich tvářích. on your faces. Jako báječná představa. Like great image. Že ta paní učitelka, která mě sprostě vynadala, protože jsem nechtěla do prvomájového průvodu. The teacher who called me names because I didn't want to attend the May Day procession. By byla vystřídána usměvavou, hodnou paní učitelkou, Yes, on her place, a smiling, good teacher came, která by říkala, who told me, to jsem ráda, že žijeme v zemi, kde je demokracie a svoboda. I'm glad we're living in a country where there's democracy and freedom. A přeji vám krásný víkend, doufám, že na 1. máje půjdete někam běhat do lesa. And I wish you a lovely weekend, and I hope that on May Day you will go somewhere to a forest and have a nice run. Dobrý. Good. Prima. No a teď jsme pochopili celý systém Pesso Boyden, systém psychomotor terapie. And this was really to understand the Pesso Boyden Psychomotor therapy system, Která byla objevena, vytvořena, vyvinuta 2 americkými psychoterapeuty, Albertem Pessem a Diane Pesso Boyden. which was developed by 2 American psychotherapists, Albert Pesso and Diane Pesso Boyden. Diane zemřela letos Diane 4. died února. this year on February the 4th. A PBSP terapie nějakým způsobem sumarizuje to, co jsme si dneska říkali. And this therapy summarizes what we've been talking about today. My se rodíme s úžasnými lidskými možnostmi We're being born with fantastic human possibilities, a jsou uloženy v naší genetické výbavě, která se vyvíjela po dlouhou dobu. which are input in our genes that have been developing over a long period of time. A v těch dnech je taky uložený program, jak se všechny věci musí odehrát, aby byl naplněn. And the genes also contain a program of how everything has to work so that the program is fulfilled. Aby člověk v dospělosti mohl být šťastný a mohl naplnit svůj velký lidský potenciál. For one to be happy in adulthood and able to fulfill his or her role, her human role. Potřebuje mít naplněny potřeby One needs to have fulfilled needs a potřebuje dospělý mozek, aby mu pomohl rozvinout vědomí, and needs an adult brain to be able to develop consciousness. pilota, schopnost koordinovat a promýšlet, to je frontální kortex, The ability to reflect on things and coordinate, that's frontal cortex. a aby také mohl rozvinout svou jedinečnost, And also to develop one's uniqueness, což je to celá jedna taková hezká myšlenka, nikdo na světě není jako vy. which is a nice idea that there's no one else on the world like you. Soutěž je nesmysl, Competition is nonsense, protože nikdo není jako já a nikdo není jako vy. because nobody is like me and nobody is like you. A to všechno se stane, když dítě vyrůstá z rodiči, kteří jsou vlastně takové rozvinuté bytosti a pomáhají rozvinout jeho osobnost, jeho velký lidský potenciál. And that's what happens when a child grows up with parents who are developed beings and who help the child develop also his human potential. Ale jak tam je ten genetický program, který touží to realizovat, tak on taky reaguje na to, když se to tak neděje. And while there's the genetic program that longs to implement it, to be implemented, it also responds to situations when this doesn't happen. Ten obrázek, který už jsme viděli, That's a picture that we've seen already.
A ten jenom tak ukazuje, že to, co se stalo v minulosti, když jsou tam zážitky, které jsou jiné než ty, jak naše geny očekávaly, And that shows us that if there are experiences in the past which are different from the expectations of our genes, prožíváme je v současnosti a taky je vlastně nějakým způsobem předpokládáme do budoucnosti. we experience them also at present, and we also expect them for the future. Když si vzpomeneme na náš zážitek s učiteli, který jste před chvilkou vyvolali, If you remember your experience with the teachers that you recalled a moment ago, kdo z vás byl překvapen, jak rychle si vybavila do jakých detailů tu událost? who of you was surprised how quickly you were able to recall the situation and into what detail? Ukažte mi ruce, jestli jste byli up your překvapeni hands tím, jak se ta if it- vzpomínka vyskočila. If it surprised you how the Nevyskočila. memory jumped up, it Nějaké ruce didn't. jsou tam. Right, a few hands. Aha, vzpomínka vyskočila, ale nepřekvapilo. Right, the memory did jump up, but it wasn't surprising. A já jsem vám dala takový návod vašemu mozku, že má vyvolat vlastně nepříjemnou vzpomínku. And I instructed your brain to recall an unpleasant memory. Takže tam byl spojený stres, So it was connected with stress. bylo tam něco z té amygdaloidní paměti. There was something from the amygdaloid memory. A zároveň tam byla ta událost. And there was the situation. A do nějaké míry tam hezky sedí a čeká. And it's sitting there waiting. A malinko vám způsobuje, někde tam sedí a ovlivňuje, jak se cítíte tady a teď a jak předpokládáte budoucnost. And to a certain degree, it influences how you're feeling now and how you expect the future to turn out. Takhle to myslí Pesso, když říká, že současnost je utkaná ze zážitků v minulosti. And that's what Pesso has in mind when he says that the present is woven from past experience. A já se vrátím ke Kláře a k Pavlovi teďka. And let me go back to Clara and Paul. Když si vzpomeneme na Kláru, When we remember Clara, tak v její paměti vlastně jsou uloženy nedostatky. her memory stores shortcomings. Protože ona vlastně vůbec neměla prvních 5 let žádného rodiče. Because for the first 5 years of her life, she didn't have any parent. A ten program, který čekal na rodiče a na attachment, nemohl být rozvinut, naopak musel nějak se adaptovat na to, že to není. The program that was waiting for attachment was not developed and had to adapt to a situation when this didn't happen at all. V tom Pesso jazyce se říká, že neměla místo na světě. In the Pesso language, we would say she didn't have a place in the world. Mnoho dětí jako ona se nenarodí. Někdo se rozhodne, že půjde na potrat. Many children like her wouldn't be born. The mothers might think of an abortion. Neměla žádnou ochranu. She didn't have any protection. Absolutní většina z nás, kdyby měla malé dítě nechat chvilku někde o samotě, tak by to neudělala. Ochránila by ho od toho. The absolute majority of us would never leave a child alone and would protect the child from anything like that happening. Neměla podporu. She didn't have any support Prosto, aby se rozvíjela, to be able to develop, aby věděla, kdo je, to know who she was jako jedinečná, krásná bytost. as a unique, wonderful being. Neměla nasycení ani fyzické v tom ústavu, jaké měla, ale neměla nasycení emocionální. She didn't have saturation, maybe physically in the institute, but not emotionally. A když byla potom umístěna do té adoptivní rodiny a ta maminka byla duševně v nepořádku, tak tam nebyl opět vůbec nikdo, kdo by jí to dal. When she was placed in the adoptive family and the mother was not mentally all right, there was again no one to give this to her. A dokonce tam docházelo k týrání další. And there was other misuse. A když mluvíme o paměti, té implicitní na pravé straně,
a to je explicitní, tak vlastně to, co tvoří její prožívání, když jsem se s ní poprvé setkala, nebo se s ní setkali ti kolegové, kteří s ní pracovali v tom zařízení, tak vlastně tam nebylo skoro vůbec nic jiného. And when we looked into her implicit and explicit family, or my colleagues, when we first met her, there was practically nothing else. No a když si vzpomeneme na Pavla, tak tam bylo ledacos dobrého. And when we think of Paul, there were many good things. Ale ta jedna obrovská opakující se traumatizující moment, ty seš ale špatný kluk. But that one huge, repeated, traumatizing moment, you're a bad boy. Ty neděláš, pro co jsme ti dovolili se narodit. You're not doing the things that you were allowed to be born for. Ty nám neděláš radost, You're proto not seš making us špatný. happy, and that's why you're bad. Takže tady mám jako ještě shrnutí paměti, tak to myslím, že už jsme hodně probrali. A trošku připomenu, jak to celý funguje. Byly tam dobré vzpomínky. And let's just recall how it works. There were good memories, A nebo tam jsou naukládaný starý špatný vzpomínky. or there are bad old memories. Například implicitní a explicitní vzpomínka na děsivého otce. For instance, implicit and explicit memory of a scary father. A to je všechno uloženo v paměti a Albert Pesso a Pesso Boyden vytvořili systém takových 3 kategorií. And this is all stored in memory, and Albert Pesso and Diane created a system of 3 categories. A je to taková pomůcka. Nemůžeme úplně říct, že by to v tom mozku takhle bylo uspořádané. Je to spíš taková pomůcka, abychom tomu rozuměli. And it's a sort of an aid for us to understand it, rather than a structure in the brain. Že oni říkají, že lidé mají takhle uloženy vzpomínky, záznamy o tom, co chybělo. And they say that people have stored memories of missing things. Nedávno jsem pracovala s klientkou, kterou velmi záhy opustil biologický otec. Recently I was working with a client who was abandoned by her biological father very early. A poměrně brzo do té rodiny přišel náhradní, jakoby ten druhý, jak mu říkáme, ne, ten otčím, díky, přišel otčím. And the stepfather appeared fairly early. A on se snažil a byl to dobrý otčím. And he was a good stepfather doing his best. Ale ona prožila dětství v takové marné lásce a zoufání a toužení po tom biologickém tatínkovi nenaplněném. But she spent her childhood longing for her biological father, and that love was not fulfilled. Takže kdybychom se na to takhle dívali Pesso očima, tak pro ní to je každodenní moment. Ona prožívá ten moment, že tam ten tatínek milující nebyl v podstatě neustále. So if we look at it through the Pesso eyes, she still living in the situation when the father has not been there. Že takhle bychom mohli trošku popsat tu kategorii nedostatku. Něco mělo být a nebylo. So that's how the shortage category could be described. Something should have been, but wasn't. A druhou kategorii, kterou vytvořili, tak jsou takzvané paměťové záznamy o traumatu. The second category that they created are memory records of trauma. A zase v tom pojetí to je něco, předtím jste něco dobrého nebylo. A tady se to popisuje něco špatného, co nemělo být, bylo. And this is unlike the first category, something wrong that shouldn't have happened did happen. Což bychom oba dva, KLÁRA i PAVEL, byli fyzicky bití. Like here, KLÁRA and Paul were both physically beaten. V tom Pesso pojetí je něco negativního, agrese, zlo, fyzické ubližování, něco, co se nemělo stát a je to traumatizující. In the Pesso approach, that is something wrong that shouldn't have happened and that is traumatizing. A třetí kategorie, kterou popsali, jsou takzvané mezery v rolích. And the third category that they described are holes in roles. A tam by asi nejvíc ilustrativní byla situace Pavla. And the most illustrative situation is that of Paul.
protože jeho rodiče se dožadovali nějakého ideálního, úžasného dítěte, které jim bude dělat jenom radost. Because his parents required some sort of ideal child who would make them only happy. My bychom možná museli pátrat v jejich historii, proč měli takovou silnou potřebu mít někoho, kdo jim dělá jenom radost. Maybe we would have to look into their history to see why they had such a strong need for someone who would only make them happy. Ale Paul nevědomně byl do téhle role posazen a on se strašně snažil, ale protože byl dítě, tak to nemohl nikdy naplnit. And Paul was put into this role unconsciously, and being a child, he was trying to do his best, but he was never able to fulfill it. Takže se tam opakovala nevědomá touha to udělat a neustále selhávání. So there was an unconscious desire to do it and constant failure. V té moderní neurobiologii by se toto všecko považovalo za traumatizující. Modern neurology would consider, neurobiology would consider all this traumatizing. Ale přesto ta geneticky vložená možnost vývoje a života zůstává. But still genetically input possibility of life and development stays there. A PBSP nebo Pesso Boyden systém Psychomotor terapie vytvořila velmi unikátní a zajímavý způsob, jak to napravit. And PBSP created a unique and interesting system of how to remedy it. John krásně popisoval, John beautifully described co je vlastně potřeba udělat. what we need to do. A je to ten moment, že v bezpečí And it's the moment that in safety ten dospělý mozek může připustit alternativu jinou. the adult brain can admit an alternative. A to je ten váš zážitek s tím ideálním učitelem. And that's your experience with the ideal teacher. Sakra, to jako nebyla moje chyba, že jsem nechtěla jít na 1. máje do průvodu. You realize it wasn't your fault, you didn't want to go to the May Day procession. Já jsem se tehdy cítila příšerně, když mě ta učitelka tam jako seřvala. Teď naši nám vždycky říkali, hlavně ve škole nic neříkejte, oni nás zavřou. I felt awful when the teacher was calling me names, and my parents were telling me never say anything at school or we will end up locked up. Ale ten traumatický zážitek si člověk nese. Já jsem se ve skutečnosti cítila, že jsem něco vážného zapříčinila jako dítě. But the traumatic experience stays with you. I felt that as a child I caused something serious. Protože jsem nedokázala vybalancovat tu politickou situaci rodičů, kteří nechtěli, aby jsme něco práskli ve škole proti komunistům. Because I wasn't able to A zároveň jít na toho 1. máje. situation of the parents who didn't want us to speak against communists, and then on the other hand go into the May Day procession. Protože mi bylo 9, tak jsem se bála, že ta policie přijde a ty rodiče zavře. And because I was 9, I was scared that the police would come and lock up my parents. A zároveň jsem prostě řekla paní učitelce, že nechci jít. And at the same time I told the teacher I don't want to go there. A ten zážitek tam pořád byl. And the experience was still there. A když si představím ideálního učitele, který se zachová tak, jak se měl zachovat můj normální, správný, dobrý učitel. And when I imagine a normal teacher who should have responded in a normal manner, Můj vložený základ udělá jako then the input base that's there would say, oh yes. No jo. Teď já jsem byla dítě. Teď tam Right. měla být normální hodná úča, všechno by bylo v pohodě. Right, well, I was a child. This should have been a normal, good teacher and everything would have been fine. A tahle interakce, přestože jsem si jenom představila, And this interaction, although I only imagined that, mě prostě šoupla na bezpečný břeh. puts me on the safe side. Já si z toho bezpečného břehu můžu koukat a říkat si, a je dokonce, jak říkal John, jo, chudák paní učitelka, komunistka, kdo ví, jak ona to vlastně měla. Taky žila v hrozný době. From that safe side, like John said, I can look back at it and maybe even feel compassion for the teacher and think, oh, poor old teacher, she was communist, who knows what she was thinking, and she lived in a terrible time. A takhle vlastně
jaký zvláštní, neobvyklý způsob, který umožní člověku zažít, jak věci měly být správně. And it's an unusual method that allows the person to experience how things should have been right. Může být, terapie se může odehrávat ve skupině nebo jeden individuálně. It's maybe a group therapy or one-to-one therapy. A pomáhá lidem si uvědomit, jak věci měly být a prožít je tak. And it helps people to realize how things should have been and to experience them in that manner. Velká většina těch sezení skončí v představě interakce s ideálními rodiči. Most of the sessions end up in the imagination of interaction with ideal parents. Nemusí to tak být vždycky, ale většinou ano. Not always, but in most cases. Protože tak, jak dnešní celý den nás učí ty nejvýznamnější sociální zážitky a vzpomínky máme na naše nejbližší pečovatele, a to jsou rodiče. Because as we've been learning today all day, the most essential memories are those of our essential carers, and that's parents. Tady jsem udělala takový obrázek, který nám trošku ukazuje, jak to funguje. I created a picture that shows us how it works. V paměti tedy toho zadumaného mladého muže We have the young, thoughtful man. jsou uložené a emocionálně živé vzpomínky na to, když byl malý, že tam měl prchlivého a zuřivého otce. With emotionally active memories stored in his brain, memories of his father who easily got into temper. A kdybychom ho řekli, a představ si úplně nového ideálního tatínka, And if we said, imagine a completely new ideal father, tak on si teď představuje, že by měl hodnýho tatínka. he's now imagining having a nice father. Když se podíváte do tváře té naší představě, And if you look at the face of our image, myslím, že by John se mnou souhlasil, že vidíme spoustu oxytocínu. and I think John would agree if I say that we see a lot of oxytocin. Amygdala je hezky sedí a nezuří, nebojí se. Amygdala is sitting neatly and quietly, not being afraid. A všechny kortexy veselé fungují. And all the cortexes work merrily. Hippocampus šťastný. Is happy. A ten mladý muž to prožívá v Pesso Boyden terapii. And the young man goes through that in Pesso Boyden therapy. A to, co si představuje, se mu odehrává v jeho vlastním mozku. And whatever he imagines goes on in his own brain. A je to strašně zajímavé, ale ono to funguje. It's very interesting, but it actually works. A je to právě proto, jak funguje naše paměť. And it is because of how our memory works. Že naše paměť je celá uložená jako takzvaná mentální reprezentace. Because it's all stored as so-called mental representation. A tento mladý muž si představí, že by měl hodného tatínka, tak tento druh záznamu se tam zařadí mezi to. When this young man imagines that he would have a nice father like this, then this type of records is included in that. Že tady vlastně by klientka v tuhle chvíli, když se podíváte jí do tváře, tak ona vzpomíná na něco ze svého života, které má emocionálně, je to pro ní nějaký problém. If you look at the client's face, it's at the beginning of the therapy and she's thinking about an emotional problem in her life. Takže my víme, že emoce se zračí na obličeji, tak můžete vidět na její tváři, že tam probíhá nějaký proces vzpomínání a kontemplace něčeho těžšího. And because emotions are mirrored in the face, you can see that she contemplates over something more difficult. A jak začíná o tom mluvit? And she begins to talk about it. Vidíme Alberta Pessa v akci. There's Albert Pesso in action. Většinou používáme různé předměty, které reprezentují osoby a místa. We usually use various objects to represent persons and places. Tak, aby jsme se na ně mohli dívat zvenku. To be able to look at them from the outside. A jak klient, tak terapeut spolu se dívají.
how the client and the therapist look together. A když klient dojde k té těžké a traumatické události, And when the client reaches the difficult traumatic event, a je ve skupině, tak může požádat členy skupiny, aby vstoupili do rolí buď ideálního učitele nebo ideálního rodiče. and she's in a group, she can ask other members of the group to enter roles of the ideal teacher or parent. Tenhle obrázek je hrozně zajímavý. This picture is very interesting. Ty obrázky jsou totiž z autentického sezení. These pictures are from authentic sessions. Já si už nepamatuju všechny detaily, ale většina ideálních rodičů jsou moudří, I can't remember all the details, Silní. but most of the ideal parents are wise, strong, mají se rádi, they love each other, mají rádi toho klienta jako své dítě. they love the client as their child, A vůbec jsou to takové nádherné, důstojné bytosti. and they're lovely, dignified persons. To jsou samozřejmě obyčejné lidské bytosti, ale všimněte si v té roli, oni to mají prostě v té tváři. Although being normal human beings, you can imagine that in the role it's reflected in their face. Že v okamžiku, kdy ten klient si přeje, aby jeho rodiče byli moudří, tak ti lidé, co hrají ty role, aniž by to hráli, tak nějakým způsobem to zažijou. A ono to je totiž hezky na tom obrázku, že oni tak úplně jako nádherně to na nich jakoby vidět. Like when the client wishes for his parents to be wise, all of a sudden the members of the group who are in the role, without playing it, experience being wise, and it's reflected in their faces. A tady v Pesso teorie říká, že my máme dobrého rodiče v genech. The Pesso theory says that we have a good parent in our genes, Takhle se vyvolá. and that's how we call the good parent up. A v nějaké třeba závěrečné fázi toho sezení ta klientka vlastně může tu živou vzpomínku z dětství prožít s nimi jako novou možnost. And at the end of the session, the client can go through that experience from childhood with those parents as a new possibility. A ta vzpomínka se uloží do paměti. And then the memory is stored in the memory, Ne proto, aby vygumovala tu starou, not to replace or delete the old one, ale proto, aby tam udělala silný záznam o tom, jak jsou věci správně. but to create a strong record of how things are right. A to má vlastně velký vliv na to, jak dál mozek funguje. And that much influences the further work of the brain. Tak jako u vás všech, kdo jste zkusili představit si ideálního učitele, jak už tam na věky zůstane uložený ve vašem mozku. Like all of you that try to imagine an ideal teacher, he will stay in your brain forever. Tady mám grafík, který si necháme na příště. And we'll keep the chart for next time. Že nová zkušenost je uložená v paměti. So the new experience is stored in the memory. Ovlivňuje, jak klient vnímá sebe, současnost i budoucnost. It influences how the client perceives himself, his future and present. Rezonuje s původním genetickým očekáváním péče. And it resonates with the original genetic expectation for care. A velmi hluboce ovlivňuje pocit sama sebe. And it also deeply influences the feeling of oneself. Takže pak člověk může být šťastný v tomto nedokonalém světě. And then the person can be happy in this imperfect world.